Po tom, co jsme si připomněli účast našich vojáků v Afghánistánu na Vítkově, tak jsem se rozhodl zorganizovat dnes ceremonii udělení medaily Karla Kramáře a pozval jsem vlastně všechny naše vojáky, diplomaty, kteří se přímo podíleli na ty záchranné akci našich zaměstnanců v Afghánistánu. A byla tady ta naše jednotka Kamba a bylo to velice důstojné, si myslím, bylo to strašně fajn. Považoval jsem to za svoji povinnost vlastně uctit tyto lidi, kteří jsou skuteční hrdinové, kteří skutečně nasadili vlastně svůj vlastní život, aby zachránili lidi, tak proto si myslím, že to zaslouží a jsem rád, že jsem měl tu možnost vlastně takto si je uctit.